Jak moc hraví a zruční jsou adepti na titul mistra dílny? Uvidíme. Tady potečou slzy, pot a... No, máme tady zdravotníky. No, jsem hodně zvědavý, jak tohle to klání dopadne. Jste ready? Yes! Tak jdeme na to. Co nejrychleji zakuč hřebík. Máš jen jeden pokus. Tenhle je můj. A tak jsem tak byl zrovna tvrdý. Bych si dal jako ještě jednou. Tak to je pro dnešek vše, přátelé. Soutěžícího s nejrychlejším kladivem a nejpřesnější ránou známe. Jak si ale pánové vedou ve skutečné soutěži o titul mistra dílny? Sledujte každé pondělí na Primě a iprima.cz.